Boleslav, 2002 Patrik Studio, Dave za mixem. Historie tyhle grupy není zas tak dlouhá, založila ji vlastně po hip-hopu touha. Touha v tyhle kultuře něco dokázat, ostatnímu světu se taky ukázat. A proč zóna? Jmenujte se Kouřový sklad. Tak my vám povíme, co tenhle název znamená. Představ si to jako hodně pomalou jízdu. Jízdu v černý káře, z který nevídu, ať budu prachatý nebo budu dřít bídu. Je to černá kára, která veze bílý kůže. A kdo sakra řekl, že to tak bejt nemůže, je to černá kára s kouřovejma sklama. Nikdy nebudeš ní sám, nikdy nebudeš ní sama. Tohle není kec, tohle není žádná fáma. Sedíš ní, rozplne, koukáš se na lidi venku. Pro tuhle jízdu nemusíš mít jízdenku. Ty lidi tě nevidí, nej to tím, že je tma. Je to tím, že tě schovávají Kouřový sklad. Sedíš ty, kačkej se do rytmu hudby, tak nastup si k nám, tady nečekaj tě sudby. Čeká tu svobodnej svět bez hranic, tahle jízda nemá řád, je bez stanic. Teď zastavili jsme, ale právě tady, tak nastup si k nám, tahle jízda nemá vady. My zveme do ní všechny pohodoví lidi, trocha dobrýho kouře nám životu sladí. Tady nesouděj se lidi podle sledu, tady nikdo neříká, já tuhle partu vedu. Tak nastup si k nám, možná najdeš tu cíl. My nastoupili a on tu opravdu byl. Kouřový sklad, z východu vítr v zádech, výdech a nádech, hip-hopek všech pádech, pro ty, co nežijou v řádech. Výdech a nádech, hip-hopek všech pádech, kouřový sklad, z východu vítr v zádech, výdech a nádech, hip-hopek všech pádech, pro ty, co nežijou v řádech. Výdech a nádech, hip-hopek všech pádech, kouřový sklad, z východu vítr v zádech, výdech a nádech, hip-hopek všech pádech, pro ty, co nežijou v řádech. Výdech a nádech, hip-hopek všech pádech. My našli jsme konečně smysl, jo, a nemrvíme si zračka mysl, jo. A místa je tu pro všechny dost, tak nastup si k nám a vyber si post. Pojď, bojuj o respekt ostatních a odliš se od těch lidí pas.